si sednout. Říkali ti, co se tady děje? Ne. Já před. Já trochu se bojím. Ivet, mám tady pro tebe 10 otázek, který ti budu pokládat za sebou. A jelikož jsme herci, tak je trošku procvičíme, jak nám jde ta improvizace. A odpovídej tím prvním, co tě napadne, spontánně. Jdeme na to! Představ se. Jsem Mirka. Jsem Pavel Dupal, největší borec ever, režisér. Čau, já jsem Jana. Martina Havalková. Čau, já jsem Fána, Fatuš Pecha. Já jsem Iveta Průková. No, tak já jsem nějaký Honza Štěch, no. Udělej slepici. Udělej krabici. Řekni ve třech slovech, co máš rád na Šramotu. Název, logo, plakáty. Je super, hodně. Holky, kluky, všechny. Hezký. Řekni svůj oblíbený jazyk, Olam. Strač, prst, krst, krk. Jediný, co dokážu říct. Zahraj déšť. Kdo napsal hru Dámský krejčí? Francouz. Nikdo hrozně šikovný. Byl z Dánska. Ne, byl z Francie. Pojde, Fido. Fido a teď křestní jménem George Fido. Popiš naši novou hru jedním slovem. Nevěra. Bomba. Nejlepší. Udělej šramot. A nakonec řekni hlavní důvod, proč by se lidi měli přijít 21. března podívat na dokonalou svatbu. Protože tam hraju já. Protože něco takového nikdy neviděli. Protože jsme dobrý.